Hezký den, vážení přátelé života bez hranic. Rádi byste se dnes posunuli o krok kupředu při vytváření vašeho života snu, vašeho života bez hranic? Pokud ano, pak vězte, že kouč Jan Dubnička pro vás napsal článek s názvem Vaše myšlenky a postoje rozhodují o tom, jak se cítíte. A tento článek volně navazuje na cyklus článku, které Jan na stránkách života bez hranic.cz již uveřejnil. Jan v daném článku píše: Často se snažíme ovlivňovat věci, s kterými nemůžeme nic udělat. Velmi málo se snažíme ovlivnit to, co v našich silách je. Své myšlenky, postoje a konání. Běžte si přečíst jeho článek, kde se s vámi podělí o svůj vlastní recept, jak se i vy můžete stát nezastavitelnými. Nemeškejte tedy již více a běžte si přečíst celý článek. Odkaz najdete pod tímto videem. Přejeme vám mnoho úspěchu. Tým životbezhranic.cz